O Romech či Cikánech v českých zemích možná vypráví již Dalimilova kronika, když hovoří o Kartáziech pohanských, kteří tatarští zvědové byli a v Čechách se objevili roku 1242. Za to však opravdu byli Romové je velmi sporné. Podobně nejistá je i zmínka z popravčí knihy pánů z Rožmberka z roku 1399. Jeden z vyslýchaných loupežníků tehdy prohlásil, že jeho spoluviníkem je Cikán Černý Ondřejov Pacholek. Jistá je až zpráva z roku 1417, kdy naším územím prošla 300členná skupina pod vedením krále Sindela a vévodů Panuela, Michala a Ondřeje. O 5 let později dokonce vydal král a císař Zikmund jiné podobné skupině ochranný glejt. Od 16. do 18. století však byli i v Čechách a na Moravě Romové většinou pronásledováni. Usazovat se mohli jen zruční kováři nebo hudebníci. Císař Josef I. dal dokonce na hranicích umístit výstražné tabule, které ukazovaly, co čeká ty, kteří hranici překročí. Teprve v druhé polovině 18. století se Romové mohli víceméně bez problémů usazovat na Slovensku i v českých zemích. Я йду де влади улинай, ой такий раз оборобія. Я йде ти набія в гоцобоня, я йде гой те пієн чореро. Уман, йде ти набія гоцобоня. Я йди собі на чорі.